Jo, je to tak. Už se nejspíš nevzbudím. Ty hlasy, co jsem slýchával ve spánku. Hlasy, co se mi zoufale snažili pomoct. A já je neposlouchal. Bral jsem je jen jako sny, co nedávají žádný smysl. Ale teď už jsem to pochopil. Bohužel. Měl jsem je poslechnout a dál to neřešit. Ale to bych nebyl já, kdybych zase něco úplně nepodělal. Proč sakra? Proč? Začalo to, když jsem ještě bydlel u rodičů. Celé to odstartoval ten fakt, že jsem toho moc nenaspal. A radši jsem do rána hrál hry s kamarády. Dokonce jsem taky občas celou noc koukal na anime a nešel spát vůbec. Jasně, potom jsem zase prospal celý den. Ale tohle se dělo jenom tehdy, když byly prázdniny. Když byla škola, tak to bylo jiný. Lidi mě ve třídě znali jako člověka, kterému stačí jen 5 hodin spánku a víc nepotřebuje. Asi jsem vždy dokázal spát tak málo, jenom díky velkému přísunu kofeinu, od různých energetických nápojů a také kávy. Obojí jsem pil každý den v ohromném množství. Po čase jsem si uvědomil, že to není moc dobrý a proto jsem s tím taky seknul. Ale jen s tím kofeinem. Pořád jsem spal hrozně málo. Věděl jsem, že začátky bez kofeinu budou těžký, ale zvládl jsem to. Sice jsem z únavy a nedostatku spánku začínal dostávat spánkový paralýzy, ale jen občas. Dalo se to přežít. Po škole jsem si našel malý byt nedaleko od mé práce. Byl levný a práce hodně, takže jsem s penězi moc potíže neměl. S čím jsem ale problém měl, byl čas. Moc jsem toho nestíhal a díky tomu na mě dolehl stres. Můžu říct, že mi to stres všechno akorát pokazil. Začal jsem spát maximálně 3 hodiny denně a přestával pracovat tak dobře, jako když jsem nastoupil. Ten moment jsem si uvědomil, že to takhle nejde dál a musím zase začít s kofeinem. Alespoň do té doby, dokud mi můj šéf přestane dávat tolik práce. A pomohlo to. Sice místo toho, abych spal 56 hodin týdně, jsem spával jen maximálně 20 hodin týdně, ale pracoval jsem celku dobře. Taky mě můj šéf dokonce začínal mít radši. Jo, já vím. Bylo to nic moc, ale mě to nevadilo. Zase jsem pracoval dobře a byl jsem šťastnější. Ale bohužel jen na chvíli. Ty noci jsem ve spánku začal vídat jednu postavu. Černou postavu se svítivýma bílýma očima. Něco podobného, jako vídáte ve spánkové paralýze, ale daleko víc reálného. Poprvé jsem ho potkal, když jsem jednu spánkovou paralýzu měl. Nedokážu na to zapomenout. Nejde na to zapomenout. Pamatuju si, že jsem ležel na zádech a díval jsem se na něj. Byl v opačném rohu místnosti, kde jsem spal. Jen tak tam stál a pokojně se na mě díval. Mám pocit, že jsem ho ani neviděl se pohnout. Ani o trochu. Zajímavý ale bylo to, že vždycky, když jsem se na něj podíval, tak jsem se cítil hrozně. Bylo to pocit, který zažíváte vždy, když jste právě v jedný z těch paralýz. Ale u něj to bylo horší. Vždycky, když jsem se na něj podíval, začalo mi dunět v hlavě. Objevovaly se mi mžitky před očima a dokonce jsem slýchával různý hlasy a šepoty. Šepoty, který mi říkali, ať se na něj nedívám a jdu spát. Nikdy jsem se na něj nedokázal dívat moc dlouho. Vždy se mi rozbušilo hrozně moc srdce. Až jsem se nakonec vzbudil a už nemohl usnout. Uklidňoval jsem se, že je to jen paralýza a nic víc. Přeci tohle nemůže nějak ovlivnit můj život. Na neštěstí paralýzy nebyly konec. Pro člověka, jako jsem já, jsou sny docela vzácný. Řekl bych, že když naspíte to málo, co naspím já,
tak jsou pro vás častější i ty paralýzy. Ale když jsem párkrát do měsíce snil, zdálo se mi jenom o něm. V těch snech mi nějak neubližoval, spíš se mě snažil jen vystrašit, nebo něco takového. Párkrát se mu to i povedlo, jenom že jednou to už bylo prostě moc. Pamatuju si, jak jsem se zbudil v posteli v mým pokoji. V pokoji, když jsem ještě bydlel u mamky. Nějak jsem věděl, že v tom snu jsem ještě malý dítě, který vždycky, když se bojí, tak půjde za mamkou do ložnice to dospat. A to jsem taky udělal. Byl jsem hrozně vystrašený, tak jsem si šel za mamkou lehnout. Jenom ona tam nebyla. Místo toho, aby někdo na té posteli spal, tam bylo úplně prázdno. Všiml jsem si, že je něco pod postelí. Viděl jsem, že se to na mě dívalo a usmívalo se to. Něco černýho, s blikajícíma, bílýma očima. Něco, co vyloženě čekalo jenom na to, až si do té postele lehnu. Při pohledu na to jsem se začal mnohem víc bát. Tolik, že jsem se probudil. Ale neprobudil v realitě. Bylo to jako, když se probudíte ve snu a myslíte si, že tohle je realita. Ale není. Stále jsem byl ve snu. Opět jsem šel do ložnice se podívat, jestli ta mamka konečně je. Díky bohu tam byla. Vlezl jsem do postele a probudil ji. Pamatuji si, že mě začala uklidňovat a říkat, že to byl jenom sen a nic víc. Docela to pomáhalo, ale potom, když jsem se na ní díval, viděl jsem, jak se dívá za mě. Dívala se za mě s hrozným strachem v očích. Pevně mě k sobě přitiskla a říkala, ať se neotáčím. Nedokázal jsem se otočit ze strachu, jaký jsem opět prožíval. Znova jsem se probudil ve svým pokoji a z nějakého důvodu jsem zase šel za mamkou. Nevím proč, ale prostě mě to tam nějak táhlo. Když jsem přišel do ložnice za mamkou, tak mě začala zase uklidňovat a říkat, že to byl jenom sen a nic víc. Jen mě po chvíli začala držet silněji. Držela mě tak, abych se nepohnul a zároveň se jí pořád díval do obličeje. Z ničeho nic na mě začala křičet a postupně se její obličej začal měnit. Furt se její křik zvyšoval a její obličej se měnil na něco, co mě nepředstavitelně děsilo, až jsem to nedokázal vydržet. Párkrát se stalo ještě něco podobného. Cítil jsem se tak vystrašeně a bezmocně, že když jsem se už dopravy vzbudil, vyskočil jsem z postele a vážně jsem neměl chuť pokračovat ve spánku. Ten večer už jsem znova neusnul. Ostatní sny byly dost podobný, ale takhle jsem je rozhodně neprožíval. Většina snů, co jsem měl, byly jen nějaký hlasy, co mi říkali, ať spím pořádně a nevšímám si té postavy. Říkali, že to přestane a všechno bude jako dřív. Snažili se mi pomáhat, ale já je prostě ignoroval. Přes den jsem kolegům říkal, co se mi zdálo, a oni si z toho začali dělat srandu. No, byla to docela zábava, ale později, když se to začalo dít doslova každý den, nás to pomalu přestávalo bavit. Takže jsme se tomu smát přestali. Později, co jsem dokázal ty sny a paralýzy nějak ignorovat, postava přidávala na intenzitě. Přestával jsem jí vídat ve snech a v paralýzách, ale už i dokonce v realitě. Nebylo to na dlouho, ale každý den jsem ji viděl někde v koutku mého oka. Nejčastěji, když jsem otáčel hlavou, ale když jsem se pak podíval na místo, kde jsem ji viděl, nebyla tam. Myslel jsem si, že to jsou jen nějaký vidiny, přece když tolik nespíte, tak máte sem tam nějaký ty halucinace. Je to docela běžný. Nechtěl jsem to nějak řešit, takže jsem se ani nesnažil si nějak víc přispat. Bože, já jsem byl takový idiot. Ty halucinace se samozřejmě zhoršovaly.
Pokaždý, když jsem ho viděl, tak tam stál a díval se na mě o trochu díl. Když to došlo do toho okamžiku, kdy jsem se ho mohl líp na světle prohlédnout, přestával jsem mít pocit, že to, na co jsem se díval, bylo jeho tělo. Byla to spíš temnota. Nekonečná temnota, kterou vaše mysl nedokáže pochopit. Pokaždý, když se na to díváte, dostanete po chvíli mžitky před očima a všude kolem vás to bude černé. Vaše oči se na něj prostě nebudou moc dokázat dívat moc dlouho, aniž by se vám něco takového stalo. Jednou jsem se na něj dokázal dívat docela dlouho a zaručuju vám, že už jsem nikdy nic takového nechtěl zažít. Halucinace se zhoršovaly ještě víc. Stále jsem ho vídal, ale po nějaké době přežívání jsem začal i něco slýchat. Zase ty hlasy. Hlasy, které jsem slýchával ve snech. Začínaly být k nevydržení. Byly moc hlasitý a bylo jich hrozně moc. Tohle už rozhodně nebyly jen nějaké halucinace. Já vím, měl jsem si vzít volno z práce a konečně něco dospat. Ale nedokázal jsem to. Byl jsem jako v nějaký pasti, když jsem už na dobro přestal spát. Tenhle stav jsem si vůbec neužíval. Mezi tím, co jsem přes hlasy, který mi mluvili do hlavy, nedokázal slyšet ani troubící auto, na mě jednou začal mluvit můj šéf. Vůbec jsem ho neslyšel. Ale podle toho, co jsem vypozoroval, jsem zjistil, že jsem nejspíš dostal výpověď. Výborný, fakt skvělý. Tohle pokračovalo ještě tak 3 dny. Všechny ty dny jsem přemýšlel o sebevraždě a přál jsem si, ať už je konečně konec. Věřte mi, že v takovém stavu jste schopný udělat cokoliv. Jen ať to přestane. Bohužel žádný z mých pokusů nefungoval. Prostě jsem to nedokázal. Něco mi v tom bránilo. Kvůli tomu jsem i přestal jíst a pít. Začal jsem jen ležet v posteli a tupě jsem zíral do stropu. Přestával jsem vnímat čas a vůbec nad něčím přemýšlet. Přestával jsem vnímat okolní svět a vše kolem. Pomalu jsem přestával se vším. Nejspíš jsem usnul nebo se nějak dostal do podivného tranzu, ale byl jsem plně při vědomí. Tak jsem zase začal vnímat okolní svět. Nemohl jsem se hnout, ale dívat jsem se mohl, kam jsem jenom chtěl. Čím déle jsem byl v tom tranzu, tím více jsem začal vidět toho muže. Stál přímo vedle mojí postele a díval se přímo na mě. Srdce mi bylo víc než kdy jindy. Nedokázal jsem se pohnout a jen jsem se díval na tu bytost. Viděl jsem, jak pomalu zvedá ruku a dává mi ji přímo na srdce. Na mé hrudi jsem cítil, jak mi jeho chladná ruka vysává něco z těla. Mojí energii. Vysával mi mojí energii z těla a já byl víc a víc unavený. Pomalu jsem to přestával vnímat a začaly mi padat víčka. Když to dokončil, začal jsem opět vnímat a zjistil jsem, že jsem se objevil v úplné temnotě. Byl jsem tam jenom já, s mýma myšlenkama. Ale i přesto jsem tam mohl něco dělat. Mohl jsem sledovat tu bytost. Toho podivného chlápka. Díval jsem se jeho pohledem a viděl jsem, jak sleduje ostatní lidi, kteří prožívali to, co já. Taky toho moc nenaspali a zažívali to stejný, co jsem zažíval já. A proto jsem se rozhodl pomáhat. Budu jim promlouvat do hlavy, aby toho nechali a nemuseli zažít to samý. Nikomu nic takového nepřeju. Zjistil jsem, že jsem jeden z těch hlasů. Stejný jako oni. A proto lidi, slyšte mě, když budete něco takového prožívat. Prosím, poslechněte mě. Snažím se vás jenom zachránit.